V dubnu 1984 zástupci Aeroflotu předali koncernovému podniku Letkunovice základní technické požadavky na nový letoun L610. Jde o stroj, který svou velikostí, technickými parametry a vlastnostmi nemá v našem leteckém průmyslu obdobu. Pojme 40 cestujících, maximální dolet má 2400 km, je schopen letu v extrémních podmínkách od minus 50 do plus 50 stupňů Celsia startovat a přistávat může i na travnatých plochách. Bylo u něj použito přes 50 nových originálních československých technologií. Jeho vývoj a technická příprava výroby až do včerejšího úspěšného prvního startu jednoho z pěti prototypů 610 trvaly pracovníkům Letkunovice a vlastně celého státního podniku Aero pouhé 4 roky a 8 měsíců. Letoun bude exportován především do Sovětského svazu, ale už nyní se vedou intenzivní jednání s představiteli americké firmy General Electric, která má zájem dodávat k letounu vlastní motory, které by ještě zlepšily jeho parametry. Firma se chce podílet i na odbytu a servisu 610 v kapitalistických zemích. Tady u videozáznamu včerejšího prvního zkušebního letu jsme se sešli s jeho posádkou, šéfpilotem Františkem Srncem, zkušebním pilotem Stanislavem Sklenářem a zkušebním technikem Josefem Štěrbou. Vy teď máte možnost vidět poprvé ten let zvenčí. Jaké to bylo zevnitř? No tak zálet prototypu nového letounu je pro zkušební piloty vždycky obrovským svátkem. My jsme tuto obrovskou radost prožívali taky za letu, během prvního letu. Ale taky vedle té radosti jsme pociťovali obrovskou zodpovědnost, že tento nám svěřený letoun musíme zdárně přivést zase na zem. A jaké to letadlo je? A dneska můžeme říct, přestože jsme provedli pouze ověření základních letových parametrů při prvním vzletu, že letadlo bude velmi dobré.